Čau ty lidi, tady Jakub Destro, vítám vás u nového videa ze hry Brawl Stars. A minule jsme tady měli speed test a dnes tady bude damage test a zase budete typovat a někdo tady bude zase moc něco vyhrát. Tady je výherce z minulého videa, který dostane náramek, takže určitě mi potom ještě odepiš po ten komentář, aby jsme se spojili a dneska to, dámy a pánové, bude o ponožky Destro. Pro zapojení do soutěže stačí mít like na tohle video, určitě si zakliknete i odběr, je to zdarma, to jsou dvě věci a poslední věc je samozřejmě ten tip toho brawlera do komentářů. Let's go! Takže dneska pozorně se koukejte a teďka, ještě než začne video, tak si tipněte. Zase vám říkám, že nemusí to být správný tip, bude to i náhodný, abyste si to nepřetáčeli, protože je to zbytečný. Takže si tipněte, který brawler bude mít největší damage ze všech. A pozor, to na tři bary nebo na tři útoky a může tam mít jakýkoliv vylepšení. Ale ultimátky tam potom být nemůžu, ale můžu mít gadgety, gíry a takový, takže, ale vylepšení brawleru tam je. OK, video je tady a jdeme se na to kouknout. Originální je dole v popisku videa od Kamikaze. Nedíval jsem se, nespoiloval jsem si to, jsem zvědavej, co tam bude a co vyhraje, který brawler bude nejlepší. Napište už teďka do komentářů, opravdu pište teďka, já potom zase vylosuju někoho, kdo vyhraje a nespoilujte si to, protože nevím, kdo to bude a jak vidíte, mají tady zapnutý gíry, takže 8100 začala Shelly a teďka si myslím, že Nita tady na tom určitě bude hůř. Nicméně Colt je další. Možná tady nebude Janet a Bonnie, si myslím, ale jinak tady budou všechny postavy. Takže uvidíme, kdo na tom bude nejlíp. Colt narval 11664. To upřímně? Bula bych čekal navíc, ale Bull má jenom 10800. Takže Jesse, ta bude lama, ta to nezvládne tolik. Ty krások, kdo tady dneska může největší? Počkat, Brock, ten by vlastně mohl mít i ty plameny pod sebou, nebo dole, a dávat ještě větší damage. Nakolik to vyjde? 84%, jenom 9000 něco. OK, tak toho bych čekal, veš. Dynamike dává dobrý pecky, když se trefí, ale jestli to zase dá tolik bez té ultimátky, no, nedalo. Víte, co je skvělý? Když dostanu bonusy pro vás sledující do hry, která mě baví a věřím, že ji tady ještě na kanále někdy uvidíme. Hunt Royal, dámy a pánové. Pozorně poslouchejte, ať dostanete zdarma bonusy do této hry, což je survival moba s Minecraft designem, kde máte plno bojovníků a plno módů a bossů. Já teďka kliknu na svého hrdinu a tady můžete vidět, už který mám a který jsou tady další. Je jich tady mega hodně a třeba brutální je tady ten nekromancer. A každý hrdina má svoji vlastní abilitku. Hustý. Já mám zatím nejradši Elf Archera, za kterýho začínáte a pod ním, když si kliknu Change Mode, tak tady můžete vybírat z PvP i PvE módu a dáme si Hunt. Zde se spustíme a musíme ničit ostatní. Postupně tady dostáváte levely, už jsou tady mnohem větší příšery, mnohem silnější a musíte porazit ty ostatní hráče, který tady jsou. Ty krásou, dobrý, yes, vyhráli jsme, už tam bylo mega moc příšer. Dále je tady vpravo dole klan, který jsem založil, můžete se rovnou připojit, jsem zvědavý, kdo bude po 7 dnech nejlepší z vás všech, Czech Legion, a co je hustý, tak tady můžu enter hall a tady můžeme spolu chatovat, kecat tady prostě v místnosti, posílat si tady zprávy a potom i společně hrát všechny mody, které tady jsou. Nejenže tady máte plno modu, který postupně odemykáte a potom můžete jít třeba do dungeonu na bose společně s vaším klanem, ale taky jsou tady eventy, které jsou tady v průběhu dne a je to super. Teďka jsem skočil do PvP Bounty Huntera, kde jsme proti ostatním, myslím, že 9 reálným hráčům. A tady počkejte, jdu pro tu knížku na středu, abych měl větší damage i životy a tady musíme vyhrát do 2 minut a porazit co nejvíc enemy. Pojď. Yes, mám pointy. Ne, on někoho sundal, takže já jsem až třetí. Nevadí, třetí místo je dobrý. Vlevo nahoře je tady samozřejmě leaderboard, takže mě pojďte překonat. Já mám zatím 310 trofejí, ale určitě to budu hrát dál. A teďka tady za těch 300 trofejí mám čestu, kde můžeme získat nové věci na hrdiny, na Wizarda, nice, na Barbariana, to už mám taky, a na Archera, ten mě zatím baví nejvíc. Nice. A teďka bonusy zdarma. Hero Zeus, který ještě nemám a jsem si jistý, jaký bude. 30 gemů, 250 goldů a 200 boostů, plus ještě si můžete koupit pás za 50% slevu. Stačí si tu hru stáhnout, odkaz máte dole v popisku videa, přes ten speciální odkaz všechno tohle dostanete, jak budete ve hře. Nezapomeňte se připojit ke mně do klanu a uvidíme, kdo v této hře bude nejlepší. Let's go! Bow, to je 1000 něco damage, a to by nemělo být tolik. 9000 něco? Jo, 9720. El Primo, a taky boostlej tím gadgetem, vidíte to, jak dává větší damage teďka, ale nemělo by to být tolik. Primo je dobré, když ty útoky dá víckrát s ultimátkou. Barley, to je vlastně plamen, by tam měl být vidět, nicméně zatím nám vede Colt a druhý by měl být Bull, tak uvidíme, jestli Barley se na třetí místo nedostal. Poko,
Tak Poco, to by mělo být docela slabota, si myslím. To snad bude úplně úplně poslední. Úplně poslední si myslím, že bude. Ale pozor, Riko tady střílí o stěnu, Riko tady střílí o stěnu. Ty kres, to bylo damage 10500. Skoro, je nejspíš za Bulem, na třetím místem. Takže teďka je tu Daryl. Daryl dává 2000 a těch damageů je tam 6. Ohohoho! Daryl momentálně vede na 12 009. Pozor, tady šlo dávat přes první damage. Co? Já jsem vám to říkal, že to bude hustý, protože tady je 15 000 damage. No tak to je brutální. Karl, teďka i ten vracecí útok vlastně. 7000, OK. Frank by měl být možná i gadget, jestli už tady v tomhle videu byl, ale nejspíš nebyl, akorát je Buslej. Vlastně i svým, i nejspíš gírovým, ale nevyšlo to, měl 8000. Tara by na tom neměla být tak dobře, jo, ta neskončila úplně nejlíp, ale dneska nepoužíváme další věci, je to fakt na ty basic útoky, ale pozor tady, Piper střílí z keře, kolik to vyjde, přes 10 000, takže to je možná třetí místo. Tady nejspíš předběhla i Bula, ty kráso, hustý, úplně omálo. Pem, tady, 12 000 za Pem. Ty krása, tak dnešní typy budou úplně ulet, si myslím, protože Pem je teďka snad na prvním místě, nebo na druhém, teďka si nejsem jistý. Nicméně Mortis za to měl hodně špatně, minule byl vysoko, tentokrát ani náhodou. Teďka je tady Jean, OK, to bylo celkem slej, počkat, Spike na blízku. Wow! Tak toho jsem si nejspíš dělal typnout, 21 000! To je úplně extrém oproti těm ostatním, uvidíme, jestli ještě tam bude někdo, kdo ho překoná. Uvidíme, jestli tam bude někdo, kdo ho překoná. Tady ještě dotikává damage od Crowa, protože přece jenom má tam dotku. A dobře to vychytává, takže počká vždycky, až to, ta dotka zmizne a potom útočí dál, ale i tak je jeden mezi nejhoršíma. Leon na blízku. To by mohlo být hodně damage, ale nakonec se to nezdá tolik. Přes 10 000 tam ale je. OK. Roza, boostnutá Roza s ultimátkou, nejspíš i damage star powerkou tady momentálně a 9400, úctihodné, ale špatné. OK, Bibi, no tady budou tři facky, ale nemělo by to být tolik, něco kolem 8000, 7000 dokonce jenom, OK. A teďka je tady Tick a nevím jestli, ne, nemá tady gadget a všechny tři hozený na damage a tam by se to ani tolik stejně nezměnilo, takže by asi byl maximálně tak čtvrtý, si myslím, ale pozor. Tady je 8-bit, 10368, někdy to používají, nejde, teďka jsem tady třeba čekal gadgetu, ale asi by to nedalo stejně tolik. Sandy, OK, ten se zaradí mezi nejhorší, pozor, tady je Emzačka a je z větší dálky a dává tam více damage za ten spray. To bylo celkem hodně, ale nakonec jenom 10500, říkám jenom, protože už jsme tady měli brutálnější extrémy dneska. Pozor, tady Bea dává velký damage, takže se dostává ke 12 000, protože měla nastakovanou tu B. Max? Nic moc, čekal jsem víc, nevadí. Ale pozor, Mr. P měl být double hit vždycky, ale jenom je tam 1300, to by nemělo být bohužel tolik, takže se dostáváme pod 8000. Jackina, taky si myslím, že na tom nebude nějak extra dobře. Dobře, 6000, OK. Sproutič. Kámo, myslím si, že Sprout bude celkem dole. Dneska to nebude o trouverech, si myslím. Dneska to nebude o trouverech. Gale, ta by mohla být dobrá pecka, ale jelikož tam jeden vždycky mysne, tak to není tolik. 7500, nic moc. Ale pozor, Nani. Nani má dobrý damage, když se trefí vším. OK. To je určitě přes 10 000. 11 340. To celkem ne. Počkej, Srč, on má 6 litrů, on má vlastně nastakovaný ultimátku, takže to tam lítá do boku. 19 000! Ten se přiblížil ke Spikeovi, ty kráso. OK, tady je Koleta, která nedala tolik damage, 5400, nic moc, pozor, Ember, jo, tady to nejspíš bude záležet na celý ten, kolik to, to si dělá stranu, 14 litrů, OK, to je nejspíš třetí místo, dost dobrý, Lou, no, kámo, hele, před tebou byl Fire, vzhledem tady toho moc neuděláš, protože Ember ti ten safe rozpálila pořádně. Byron dá kolik damage vlastně na všechny svoje tři rány. A ne tolik zase, ale je to otravný vždycky, když se nemůžete healovat. OK, teďka je tady Edgar, ten má dva hity, ale zase se mu rychle načítají, ale tady, kámo, můžeš používat jenom tři autoataky. Je tady Ruffs, který si dal damage z ultimátky a má 6300, to není úplně ono. Je tady Stu, to bude kolem 6000, takže nic moc, kámo, běž pryč. Bell? Ta nemůže mít použitou ultimátku, já jsem si vždycky myslel, že ulti Bell může být na sejfu, ale bohužel to tak není, jo, zase jsem si to myslel. A Squeak, OK,
To by taky mělo být slabý, to by mělo být hodně slabý a asi jedno z nejslabších, protože to bude prostě z 1000, ano, ale Poka si myslím, že nepřekonal. Potom je tady, ou, oh, tohle je dost damage, 11340, protože tam jako damage je Brutus, pozor, Griffy měl být taky hodně. Griffy měl být taky hodně, ok, dostáváme se k 10 000, přes 10 000 nakonec, wow, ok. Tady je ale nabitej Ash, který dává pecky jako prase, ale potřeboval by těch hitů ještě tam zadat víc. Pozor, pozor, ty bys měl dát málo, ty si myslíš, že budeš horší jako Poco, ježišimaria, myslím si, že je horší jak Poco, dokonce fakt tady máme někoho, kdo je horší jak Poco. Tady si myslím, že to mohlo být s ultimátkou, ale jinak by to stejně asi nepřekonalo tolik, ale přes 10 000 je ústihodné. Ukažte nám to, jak to dopadlo. Penny je na třetím, OK, tam bylo s tím rozprašem. Srč a první je... Spiky! Měl jsem si ho tipnout, konečně můj oblíbený brawler něco vyhrává. Tady ještě můžete vidět všechny, jak dopadly. Hustý, někteří tam měli i dokonce stejný počty. Wow, OK. Dámy a pánové, měli jsme tady speed test, měli jsme tady damage test. Napadají mě ještě nějaký věci, ale můžete mi klidně naporadit dolů do komentářů, co byste tady rádi viděli. Pro dnešek to bude všechno. Uvidíme se příště. Like, odběr, soutěžte. Mějte určitě like a odběr na tu soutěž samozřejmě a uvidíme se příště. Čau.